pořádné přivítání maturitnímu ročníku 4. Levo, levo, na místě, po kolem kot, levo, levo.
těch 26 hlavních postav dnešního večera uteče, kde si mohli dát malou fotku po tomto vystoupení, protože za půl hodiny přijdou úplně jiní lidé v šatech a pánové v oblecích. No a já zmíním jednu věc. Dnes jsem koukal na Olympiádu na krasu poslední a zjistil jsem, že ty choreografie, které tam jsou v páně, musí být 1 minuty a 50 vteřin. Takový je časový limit. Tačili 7 minut, přitom dnes v televizi říkali, že ta minuta 52 je rozdělová. Takže ještě jednou velký potlesk, maturitní ročník, třída 4.